Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu podcastu Kuk na scénu. Tentokrát je to vlastně poslední díl před letníma prázdninama, uvidíme se znovu na podzim. A já mám radost, že hostem na závěr první série těchto rozhovorů se zajímavými osobnostmi z regionu je Petr Kuneš, produkční, barman, booking manažer a můj kamarád. Mám tu čest říkat, takže ahoj Kune, vítám tě tady. Požel díky za pozvání. A jsme kamarádi, takže jsem rád tvoje pozvání přijal. Dobrý, takže, díky za něj. Nejdůležitější otázka, zodpovědě se náhle na začátek. Já tě vlastně vnímám mimo jiné i jako držitele kvalitní filmové kultury v Ústí. Na co bychom teď měli jít v nejbližší době? Bože, ty mi vyrážíš dech, jakože filmová kultura, jakože kino Hraničář, jo? No a předtím Mumie. A předtím Mumie, na co byste měli jít? Já si myslím, že teďka takových jako kvalitních filmů, který potřebují návštěvu, protože do kina chodí strašně málo lidí. Ale na co jít? Čověče, slyšel jsem o dobrým českým filmu, který se chystá brzy do distribuce, měl by být ve Varech na festivalu a jmenuje se, snad to nezblbnu, Mort od mladého režiséra. Máme ho naplánovaný taky, myslím si, že někdy na červenec. Budeme promítat taky v Hraničáři nový film Viggo Mortensena, který zahajuje festival v Karlových Varech. Hele, Hraničář je plný jak dobrých starších filmů, tak hlavně těch novinek. No. Ale teďka si nespomenu, na co bych tě úplně jako super pozval. A něco, na co ty se osobně těšíš ve filmech? Co se chystá v nejbližším roce třeba? Já jsem třeba vyrost na filmu Tanec vlky od Kevina Costnera. A Kevin Costner teďka zahájil nějakou svoji velkou filmovou odiseu a brzy bude i v kinech v Ústí v Hraničáři jeho nový western. Na to se docela těším, protože Tanec vlky je pro mě zásadní film. Ty jsi vlastně v Ústí aktivní 20 let, bych řekl, v kultuře. No, dělali jsme s Hollingrem v roce 98. Už tak první akce hudební. Já bych právě, aby jsem to vzal trochu chronologicky, tak bych začal vlastně tím, jak jsi se vlastně do srdce, do jádra kultury vlastně dostával ze začátku, co byl ten určující moment. No, úplně určující moment, kdy jsme měli v 6. třídě nějakou vánoční besídku a já jsem si tam udělal DJský pult a pouštěl jsem z kazet Pečáky a to jsem měl tenkrát spoustu kazet nahraných od tátovýho kámoše, který měl přístup na černý trh s muzikou. A já jsem tam stál nad těma lidma, pouštěl jsem muziku a hrozně se mi to líbilo, že ti lidi tancujou. Vlastně ty jsi DJ, takže tam byly ty vlastně první základy položeny. Ale já jsem nikdy nebyl DJ, já jsem byl pouštěč. A před rokem jsem si řekl, když jsem se takhle jako na sebe podíval, jakože z pozice hosta a viděl jsem tam, jak tam stojím a pouštím. A dost. Takže ty jsi skončil s pouštěním teda? Kim Jong-su, DJ Kim Jong-su. Jedině, že přišel nějaký nový DJ, jako já, ale DJ Kim Jong-su skončil. A hrál docela dlouho. Jak dlouho? Od roku, člověče, 2003. 2003. A kde všude? V Cirkusu, v Mumii, v Maxu, v Hraničáři. A jednou jsme hráli s Martinem Palaščákem i v hospodě v Litoměřicích na ostrově u Michalanzla. Jo, jo, jo. Co byla první akce, kterou si pořádal? To bylo na Žumpě, tehdejším country klubu Žumpa. Ta hospoda dneška je parádní, rádi tam chodíme, mají tam dobrou Plzeň. Jsme dělali s Honzou Hollingrem tenkrát zpřátelený kapely našich starších kamarádů. Rosenkranz, Rose Means Rose. Pak jsme tam dělali v zápětí další akci, to tenkrát zase byli mladší kamarádi, to byly kapely kolem bráchů Švondrlíků, takže tenkrát to byl ještě Universal nouzou, Android, My Mixture. Pak jsme tam měli Orly Blotě Evropy, pak jsme tam dokonce měli tenkrát kapelu, kde hrál Franta Podrábský s Honzou Bramburkem, Beta Version se tam tuším jmenovalo. Dělali jsme na Žumpě, ze Žumpy jsme takový, my jsme dělali takový jako putovní festival, říkali jsme mu Kampostela a ten hrál různě, se přelejval. Měli jsme pár akcí i v tehdejší čtyřce, v tehdejším domově a myslím si, že jsme končili někdy, když začínal klub Cirkus, tam jsme si zkusili vlastně poslední Kampostelu a tak a pak už byl Cirkus. A to je teda nějak přelom tisíciletí, teda předpokládám? Jo. Jsi říkal 98? 98 první a myslím si, že poslední byla někdy začínal Cirkus 2-3. Bavilo tě to hned?
No bylo to taky dobrý pocit z toho, že si někde píšeš jako s kapelama, oni ty kapely přijedou a pak jako za ně domlouváš, že budou mít jako lístek na baru a hrajou a lidi přijdou. A do dneška furt se ptám, kolik bylo lidí jako od té doby, to je hrozná věc na tom, na práci v kultuře. Kolik přišlo lidí? Jedna z nejčastějších otázek. No. A jestli byly spokojený kapely? Já si myslím, že jo, protože tenkrát třeba jsme je tahali do Ústí, do klubu Doma. A tam, když spousta jako těch kapel přijelo, tak jim spadla brada a říkala, co ty tady máte takovýhle prostor, jo, co bychom za to v Praze dali. A v Ústí to za chvilku potom skončilo, protože na to nebyly lidi, aby to pořád platili. Jaká byla ústecká scéna v té době? A taková kamarádská. Nebyla tak třeba výrazná, jako třeba v Teplicích, tam si pamatuju, že jak punk, tak techno, to v Ústí nebylo. Já si nepamatuju ty novovlný kapely, co tady hrály, spíš si pamatuju kapely na přelomu tisíciletí. A myslím, že třeba jako Koně a pak třeba Nauza orchestra, že jsou to jako kapely, které zanechaly nebo do dneška třeba zanechávají. Jako, tohle to mám jako ústecká scéna, tyhle ty dvě kapely jsou pro mě jako nejdůležitější. Co jsem je zažil tenkrát a fungují nebo fungovaly dodnes. No. Jak daleko bylo od těch vlastně prvních koncertů k uskupení Hero Zero Negro? To spolu souviselo, tam byla nutná nějaká prostě jako právnická osoba, která by zastřešovala ty honoráře a ty pronájmy, takže my jsme si vlastně udělali tenkrát občanský sdružení. Ale když mluvíš my, tak myslíš koho? To je hlavně celou tejto začátky, to byl se mnou jako parťák, největší kámoš Honza Hollinger, se kterým jsme to tak táhli, že on měl super firmu, která mu jela a nějak byl ochotnej tomu nějak důvěřovat a byl stejně zapálený do těch věcí, jako jsem byl já. A ještě někdo, nebo to se byl hlavně vy, teda Hero Zero Negro? Ale tam byla taková parta lidí, třeba u Střekovský mumie, na tom se podílelo třeba 20 lidí, jo, že vymýšleli program, vymýšleli nějakou zvláštní jako věc, která vždycky patřila k mumii a byla kolem půlnoci. Spoustu lidí to bavilo. Do dneška jsme kamarádi všichni, jako. To bylo super, že nám ta parta zůstala díky tady těm pitomimám. Pak právě vlastně došel přesun, ty jsi zmínil Střekovská mumie, což je taky vlastně pojem ústeckých nultých let mi přijde, jeden vlastně z výrazných festivalů. Ale jestli to byl výrazný festival, jsme se snažili vždycky mít takovou přísnou dramaturgii a hlavně ten festival měl výhodu, že byl na hradě Střekově, takže to bylo krásný, jo, že byl zpřístupněný celý hrad. Byly scény na různých místech toho členitýho hradu, dole na parkovišti byla taková ta největší scéna. Myslím si, že tenkrát jsme tam jako chytli i ty dobrý kapely, co byly... DJ Ventolin třeba. Čověče, já si myslím, že Ventolina jsme tam jako nezažili, že ještě my jsme končili někdy v roce 2007. No, já jsem ho teď našel na nějakém plagátu, nebo že jste o něm někde mluvila, že právě že mě zavělo to DJ Ventolin. Jako, to je úplně, musí být nějaký pravdek. No. O Ventolinovi jsem si nejsem 100% jistý, že tam byl, a to je asi jedno. Ale než půjdem ke konkrétní kapelám, protože tady mám nějaký, na který se chci přímo i zeptat, tak co vás to vlastně napadlo přesunout vlastně svý aktivity na hrad Střekov a že ale myslím si, že se do toho hodně zapsali tenkrát 2002, byli v Ústí ohromný povodně, jo. A já jsem tady tenkrát nebyl, byli jsme s druhou půlkou kámošů na takový pracovní stáži v Americe. Byli jsme pracovat na půl roku v Americe, jakože studenti. A tenkrát se tady zdvihla taková vlna jako pomoci, jo, takových těch benefičních akcí. A jedna z nich byla i takzvaná Střekovská mumie na hradě Střekově. A proč mumie? Máš nějaký důvod? Tenkrát já jsem to vnímal jako zprostředkovaně. Říkal jsem si, to je ten blbý název. Jak jsme byli v té Americe, jo, ale takový ty kreativci od nás vymysleli, že tenkrát se nějak propadl Mírák. Dneska tam stojí snad Palác Zdar a dřív tam býval nějaký park. A že z té díry vylezla prostě mumie a dostala se na Střekov. Aha. Takže Střekovská mumie, takhle jako prozaický důvod. Takže festival s příběhem. Aha. Jaký byl první ročník? Vybavíš si ho? Já tam nebyl. To byl ten 2-2, co jsem byl jo, v Americe. Takže ty jsi se přidal až potom? Jo. Aha, takže jsi nesal přímo. No, já jsem dělal ty akce předtím, které, jak jsem říkal, měly takovou tu přísnou dramaturgii. Možná jsem to neřekl, ale bylo vždycky nám to jako záleželo. A pak ta první Střekovská mumie, my jsme byli v té Americe a jsem říkal, ty vole, Ivan Hlas, ty vole, proč?
Ale ono to tak nějak bylo v ten čas jako pro co nejvíc lidí. A Ivan Hlas byl kámoš kámoše a řekl, kluci, jo, to Ústí, já tam přijedu. Ale pak, když jsme se vrátili, tak už jsem jako zase říkal, pojďte to udělat zase jako o té muzice, no. A zůstali jsme prostě další leta. Ty zmiňuješ přísnou dramaturgii, což je něco, co asi tě pak provázelo i dál. Co to vlastně znamená pro tebe přísná dramaturgie? No, to zní přísně, viď? No, zní to přísně. A jsou to věci, které pro mě splňují takovej ten, o, že tam, že to není na první dobrou, ale je tam něco, jak ty jsi říkal, festival s příběhem, že má nějaký příběh, že to je něco takového v té kapele, že tě to zadrápne, jo. Vycházelo to tenkrát, že to, ať to byl jako taneční pop, kytarovkový pop, pak to byly třeba jako nějaký dobrý HCčka, post-rock, takovýhle věci, spíš takovýho z té nezávislý hudby. Mě jako, se mi příčilo jako vozit do Ústí před 30 lety vypsanou fixu, jo, by to přišlo zbytečný, že hraje nikde jinde a my si uděláme třeba jako plácnu home square, jo. Máš nějaký svůj jakoby oblíbený moment se Stříkovským Mumie? Nebo kapelu, na kterou nezapomeneš? Performance. Ale teď jsem zrovna čet nějaký rozhovor s nějakým muzikantem a ptali se ho, jaký koncert se mu líbil nejvíc. Já se to vzpomínám, kdo to byl. A on říkal, že to byl můj koncert, když jsme hráli ve Wembley. A já si pamatuju moment ze Stříkovský Mumie, kdy jsme měli kapelu Imaginary Boys. A my jsme předstírali, že hrajeme. A lidi nám to asi věřili. A měli jsme tenkrát asi 4 nebo 5 oblíbených písniček. Byly tam třeba jako Come on People od Pulp, jo. To nám nevěřili, ale začali jsme takovou, jako že jsme stáli s Hollingrem u laptopů a bouchali jsme do nich a Míla Kolenatej s Davidem Pomáčem dělali na vypnutý kytary, že hrajou. A lidi kalili, jo, že tam byl zástup lidí a bavilo je to. To je můj nejoblíbenější moment ze Stříkovský Mumie, že jsem byl jako rocková hvězda na chvíli. Mě právě, co jsem jako, se ke mně dostala historka, se kterou těch jako musím konfrontovat, je, že na Stříkovský Mumie hráli Kraftwerk. Kraftwerk Simulation. To byla taková ta kreativní chvilka, která byla součástí každý Stříkovský Mumie. Tenkrát v tom byl zapojený Jirka Kužela s Martinem Bartoníčkem, s Filipem Tomáškem. Ty si prostě řekli, že si udělají Kraftwerk. Měli oblečky, měli projekce, měli naučený pohyby, tu choreografii a la Kraftwerk. A tenkrát z toho jako návštěvníci myslím si, že byli hodně nadšený, jo. Jako, že... Já mám jako Kraftwerk moc rád, jo, jako tohle, že se toho někdo tady jako v Ústí ujel a tohle předved, tak mi je hodně skvělý. A zažil jsi to? Byl jsi tam? Ne, já bohužel jako Stříkovskou Mumii jenom slyším, jo, jako oni právě, protože já jsem se začal pojevat tak 2012 právě. Jo. Právě. A vlastně první můj jakoby střed se Stříkovskou Mumii, byli jsme právě kvůli povodním, představovali v roce 2013, 14 dní před festivalem Utulekfest. A právě, že byly původně všude a nemohli jsme ho dělat v Trmicích, tak jsme přesunuli na hrad Střekov. A hodně jsme ze začátku slyšeli, jako, že kde to je, no to je tam, jak byla Stříkovská Mumie vlastně. Jo, my jsme vlastně končili ze Stříkovskou Mumii 27, mám takový dojem, že jsme odešli z hradu. A po 6 letech vlastně, proč ten festival pak už dál nepokračoval? No, protože my jsme byli pořád přísnější a přísnější v té dramaturgii a my jsme neměli, pak už nebylo na to publikum. Tam spadl rozpočet. A my jsme to nechtěli rvát do takových výšin a schánět někde Českou spořitelnu nebo Českou pojišťovnu, aby jsme mohli mít velké hvězdy typu AR, typu Buty třeba. Takže jsme měli tenkrát třeba Midi lidi a Vladimíra 518 a na to už jako ti nepřijde 1500 lidí, na to ti přijde jako 400 lidí. A pak jsme si řekli, hele, lepší, než to dělat jako na půl, tak to nedělat vůbec. Bylo taky důvod koncept Stříkovský Mumie, vznik Mumie, tedy experimentálního prostoru Mumie? No, 2 roky jsme zažili jak Stříkovskou Mumii, tak i prostor Mumie, který byl v bar a kino. Ale myslím si, že jo, že už toho tak nějak nebyla ta síla na to věnovat se celý rok koncertům kinu a baru v Mumii a pak ještě si zavísknout, hurá, jdeme dělat Stříkovskou Mumii. A my jsme vlastně už jako věděli, že to je takový, kdybychom pokračovali v té Stříkovské Mumii, tak už to není úplně ono. Tak už to je takový, už to jako jde jako dolů. Či to byl nápad z té vlastně jakoby pohyblivý dramaturgie poustí jít za bar, jít na jedno místo a otevřít Mumii? Ale asi můj. Do dneška si pamatuju, že jsme s Ráďou
seděli doma a říkali jsme, pojď, půjdeme někam do baru a zkusíme tenkrát Silencios, že jo, byl podnik, nejdřív se to jmenovalo biograf u Libušky. To mě co říkal. Libuška byla manželka Františka, který strašně dlouho provozoval biograf u Františka, Franta Šmahel, kameraman České televize. A Libuška to pak nějak nestíhala, přebral si to Karel Honsa, dal tomu název Kine Café Silencio, udělal z toho takový designový hezký bar, kam se chodilo, bylo tam příjemný. Jednou týdně tam Karel promítal, že tam bylo krásný kino pro 70 lidí z 80. let udělaný pro komunisty, aby tam mohli recenzovat filmy. Jo, ano, recenzovat, cenzurovat filmy. A to bylo na Severní terase? No, to bylo, biograf u Františka byl na Severní terase, to bylo takzvané malé kino. Tam bylo za komunistů postavený sídliště a součástí toho sídliště bylo malý kino, tak se to jmenovalo. Ale Mumie, to bylo taky komunistický kino, postavený v komplexu KVKSČ, dneska je tam krajský úřad. Ty jsi nebyl v Mumii nikdy. No jasně, že byl. No vidíš. Ale já jsem myslel to, o čem jsi mluvil právě. U Františka, no. Tak to bylo fakt no, malý. No to jsem myslel, to bylo na terase. To jsi asi nezažil, člověče, ne, to bylo jako... Ale v Mumii jsem byl samozřejmě. No jasně, já si myslím. Dostaneme se k tomu. Hele, a pak jsem teda jednou přišel do toho Silencia a tam byla cedule zavřeno. A já jsem si říkal, ty varo, pojďme to nějak zkusit, zeptat se. Byl jsem tenkrát bez práce, nějak jsem se plácal, nebylo to úplně jako ono, nějaký nadšenej jsem z toho mýho života nebyl. A tak jsme to zkusili a právě ve spolupráci s Honzou Hollingrem a s jeho odhodláním do toho pustit nějakou finanční injekci anebo nějakou vůbec jako finanční pomoc, tak jsme to tenkrát jako dotáhli, no, že se to najednou se to otevřelo. Jemně zrekonstruovali, protáhli jsme zase jako Unii filmových distributorů, aby jsme mohli promítat. Já jsem začal vlastně tam jako dělat kineře, no, v té době. Byl nějaký koncept na začátku toho, nebo jste šli úplně jako do prázdna? Ale to uvidíme. Byl experimentální prostor, to byl koncept. Uvidět, jako vidět, co bude fungovat, ale já jsem viděl, že tam je kino a že je tam bar a že je to v centru. A viděl jsem, že... A už tenkrát... byla přísná dramaturgie. No, byla. Ale tenkrát právě, že skončil takový náš nejoblíbenější podnik, skončil taky pro nás být atraktivní, on ještě fungoval, a to byl Cirkus, jo. To byl takový jako můj první nejoblíbenější podnik, bar v Ústí, kde jsem měl pocit, že je takový můj, že se mnou tak nějak koexistuje a já s ním. A pak to, on ten Cirkus začal být pro jiný lidi, už ne pro tu moji partu. No a tak přišla ta Mumie a najednou jsme zjistili, jako, že máme podnik, kam se dá chodit. Co to člověkem udělá, když jenom takhle v centru toho klubového dění v Ústí? No poznáš spoustu lidí, že jo? A musíš být opatrný, jo? Nesmíš se do toho pustit po hlavě. Co se ti vybaví, když řeknu moje scéna? No to byly lidi, kteří chodili do Mumie, kteří byli ochotní utrácet za koncerty, kteří chodili do kina a kteří tam... žili se mnou vlastně, nebo žili navzájem, jo? Že to bylo tak hezky propojený, že tam bylo otevřeno od pondělí do soboty a myslím si, že za ten týden tam ta scéna tvořila takových jako třeba 50 lidí, co se tam prostřídali, ale chodilo se tam. Jenom pro kontext dodám, že to byl vlastně hashtag, který si použil na Facebooku velmi často pro fotky z Mumie, většinou noční. Byla fotka focená takhle jako spoza baru a lidi byli vyskládaný na druhém konci baru a vždycky se zahlásilo, hele, moje scéna, já jsem si vzal telefon, vyfotil jsem, hned se to tenkrát aktuálně házelo na socky, myslím, že tenkrát jako byl nějak Instagram v plenkách, že se filtrovaly se ty fotky a že to tenkrát bylo takový, no. No vy jste, jestli to dobře počítám, tak vy jste začali v době MySpaceu, aha, že jo, 2.5, to tak bylo MySpace podle mě v Čechách. Ale jako, to se tenkrát jako používalo spíš jako pro kapely, než nějaká jako sociální síť. Pak začal Facebook, že jo? Jo, 2.8, 2.9 tuším. A Instagram pak později vlastně už jakože popřelo mu, že jo, desátých let. No já jsem jako třicátník vyrůstal za sociálníma sítěma. Že mě nesežrali, ale žerou. Mumie vlastně skoro vyhořela, že jo? No, ono to bylo takový začouzený hodně. Chytil sklad, kde byly filmové trailery, ještě na filmovém pásu. A víš, od čeho? Spousta trailerů tam bylo. Ne, od čeho chytil? No to tenkrát podle mě bylo nějaký přepětí v baráku a
Policajti, hasiči, prostě nikdo v tom neměl, jako bylo to nějaký přepětí baráku, byla to elektřina. Nebylo to jako ničí vina, bylo to přes elektřinu. Já jsem slyšel taky historku, že prej, když hořál mumie, že si to utíkal slízkama z baru. Já jsem se do toho baru vrátil ještě. No, takže je to pravda. Nejdřív, abych zjistil samozřejmě, jestli tam nikdo není, řval jsem. Podíval jsem se, když jsem jako běžel kolem toho baru a tam nebyly plameny, tam byl fakt jenom kouř a nebylo to hrozný. No tak jsem se zastavil, tenkrát nebyly žádný kompy, nebyly žádný pokladny, všecko bylo analog, lístek a tuška, že jo. Takže jsem vzal prostě tu celou takovou tu krabici, kde byly lísky, kde byla tržba, kde byla peněženka a s tím jsem utek, no. Pak jste rekonstruovali? Jo. My jsme to již rekonstruovali před tím požárem. Takže my jsme dostali jako relativně dobrou pojistku, že jsme si tu rekonstrukci, která byla před půl rokem, mohli vlastně jako uklidit, nový koberec a nový tapety, tady ty věci, které byly na vyhození po tom požáru, po tom čoudu, takže to jsme byli schopni jako se tam nějak udělat znovu. No. Ale se to vlastně týkalo v uvozovkách jenom baru, že jo? Kino zůstalo netknutý. To akorát jako bylo začouzený. Jak dlouho jste pak kvůli tomu museli mít pauzu? Ale naštěstí majitel nemovitosti měl fakt jako nějakou dobrou pojistku. A musím říct, to jako jsme tenkrát mu byli docela zavázaný, že jsme nemuseli čekat třeba jako půl roku, a že myslím, že za měsíc, za dva měsíce jsme to otvírali a jelo se dál. No. Mě tak napadá, protože byl to mezník v životě týmu mé toho klubu? Ten požár. Tyjo, já si myslím, že mezník to bylo v tom, že jsem si uvědomil, že to není jenom prdel, jako, že to není jenom sranda, jo, že se můžou stát takové věci. Ani předtím, ani potom jsem se s tím nesetkal. No, a mám za sebou teďka v práci v divadle a nějaké požární školení. A tenkrát jsem žádný školení požární neměl a najednou se to stalo. Bylo to kránu a byl úplně narvaný podnik. Si pamatuju, že tenkrát bylo fakt narváno. Ale lidi nějak se chytli a ještě Nandáma byl podnik, který tam utíkali taky. A jako bylo to celá halo, no, ale nikomu se naštěstí nic nestalo, materiální škody nebyly nějak extra vysoký, hodně se tenkrát utratilo za nějakou sanaci a za takový ten úklid, že to tam fakt bylo jako hodně jako masný ocazí, no. A když jsem se pokusil oslým můstkem dostat právě k mezníkům, vidíš v těch 10 letech, kdy ten klub fungoval od roku 2005 do 2015, nějaký jakoby zlomový jako momenty? My jsme se tam nějak pachtili a pak se tam najednou z toho stal takovej bod na dobrý koncerty. Že se podařilo při nějakém počtu třeba 60-70 diváků zaplatit nějakou americkou kapelu, která tenkrát jela na turné někde třeba po Čechách nebo po Evropě. Byli jsme takovou, Ústí se najednou jako stalo takovým tím transitním místem, kde hráli kapely třeba v pondělí nebo v neděli. A lidi se na to nějak zvykli a tím pádem jako volali kapely, volali promotéři. Myslím, že se ten Američan jmenoval tenkrát Lush Life a byl to takový prvotní jakože výkop. Pojďme zkusit dělat i cizí kapely v nějakým omezeným ekonomickým módu. A ono se to tak nějak jako vyplácelo, že to lidi bavilo a v tom byl takový ten mezník, že se jako z lokální mumie stala taková, že jsme měli článek v Respektu a Radio Wave přijelo a v tom pak do dneška nikoho potkám, jde, jo, ty vole, mumie, já si pamatuju, jo. Jak jste chodil na ty zahraniční kapely? Ozýval se prostě jeden promotér, nebo jste měli postupně vybudovat nějakou síť? A byla taková síť, hodně jsme spolupracovali a do dneška ta spolupráce funguje se Silver Kid, jezdili nám tenkrát kapely ze Starcastic, hodně jsme dělali třeba Bum Bum Sátory z Brna, jim se prostě ta mumie hodila. Že vlastně bookingový agentury, jdeme tak, tomu. Tak, tak, tak. Český vlastně, ano, se napojím do zahraničí. I třeba kapely věděli, nebo já jsem třeba z pozice jako mumie, mě bavilo oslovovat nějaký dobrý kapely a jak ta mumie fungovalo, tak ty kapely prostě měly chuť. No. Vám tam vlastně jezdili i zahraniční kapely, které třeba za pár let byly mnohonásobně známější. Je nějaký projekt, na který si říkáš jako jo, s tím jsem prostě dával panáka na baru, když ho ještě nikdo neznal. Ale tenkrát se k nám dostala kapela z Polska. To byly tři takový sympatiáci, kluci Kamp. A bylo to v rámci nějaký
evropský, takový jako tý hudební scény, kde jsou nějaký granty a přijel úplně za hubičku. A už tenkrát jsem si říkal, teda, tyjo, a jako do dneška jsou jako skvělí, fungujou v Polsku hodně, taková jako řekl bych kapela typu Midi lidi, víc popový, nejsou tak jako praštěný, ale pamatuju si, že tenkrát třeba taky byl hodně jako populární a hodně v tranzu byli tady lidi z toho Astronauta Lise, jo, který si začal taky tady jezdit, přišlo na něj nejpoprvý 50 lidí a poslední koncert, když se dělal v Činohráku, tak už bylo přes 200. Úplně to jako žádný jako velký super hvězdy nebyly, povedlo se třeba udělat tam kapelu, která kdysi byla hvězdou a bavili mě tam spíš takový ty menší projekty, že lidi ty kapely neznali a nechali se tou scénou jako přitáhnout, že věděli, že to bude dobrý. A tenkrát jako nezapomenu na první koncert kapely Pontiac, třeba to bylo, mě bylo dva dny, mě bylo za krkem, jo. To se mi nestalo od té doby ještě. A co u stezký kapely v Mumy, jak to fungovalo? No jednou si pamatuju, že tam nebudu jmenovat, že tam byla jedna kapela, to jsem si říkal, tyjo, kdybych mohl, tak to normálně vypnu, to byly Sůstí. A jinak jsem se jako pokoušel tam víceméně třeba jako v roli nějakého supportu pro ty cizí kapely, že byly jako ústecký, to by bylo vždycky dobrý. A já hrozně těsně, asi díky Mumy se rozjela jako kamarádství s Opacíma koňma a že ty tam měli takovou ten svoji scénu taky, že jo. Vždycky, když mohli, tak se tam dělali nějaký pořady s Nauzeou a tak, jako tam byla to taková klubovka, že jo. Tenkrát, když byla Mumie, tak žádný jiný podnik, který by měl zvukaře a měl prostor pro 100 lidí, takový prostě v Ústí, snad nekecám, myslím si, že nebyl. Přijde mi, že lidi, co si prošli Mumii, tak se dneska dělají na ty, co samozřejmě nostalgicky vzpomínají a litujou. A pak na druhou půlku, která ve stejný míře je ráda, že to přežila. To už jsem někde čet o tebe, to už jsi někde zahlásil. Neříkám to poprvé a stojím se zatím. Jo. Tak máš pocit, že konec Mumie zachránil? Já jsem byl vždycky relativně opatrný, takovej, že jsem se snažil bejt nohama na zemi. Ale tak jako samozřejmě, že jo, seš v tom rock'n'rollu a takhle se otočíš a stáhneš to z té poličky dolů, a ale myslím si, že jako naštěstí přišel konec jako ve správný čas, ale necítil jsem se nějak jako poškozený, nějaký zanedbaný, zhuntovaný, to ne. Ještě jednu otázku tady přímo tomuhle tématu na to nemám, protože přijde mi, že díky Mumy hodně lidí v Ústí pije Chimadora, tekilu. Jak to vlastně vzniklo? Protože přijeme, že každý, kdo prošel Mumy, tak toho Chimadora jako ještě pije. No mě to, do dneška mi to přijde takovej nejoptimálnější malej panák. Je průhledný a ráno můžeš fungovat. Tvůj brácha ti prej do toho lil vodu, když dělal barmana, je to pravda. Já jsem mu takhle na něj vždycky jako pobrk, abych to nemusel pít ze všema a to mi nalejval potom už Maxu, ale to jsem vždycky na něj mrkal, anebo mrkal na mě. Super. Bavili jsme se o kapelách, který s Mumy byli spjatý, ta nejvýraznější jsou Houpací koně. Jak jste se vlastně poznali? Poznali jsme se, Jirku jsem samozřejmě takovou tu legendu, jsem znal už ze střední školy, když přiběhl tenkrát můj spolužák na chemárně v prváku Jakub Jupa a říká s kazetou, ti pustím koncert a zpívá tam naše dějepisářka Romana Doležalová. A pustil to a tenkrát to se nedalo ty věci, jako tenkrát to šlo, že si spustil jako záznam z koncertu nahraný na cokoliv z kazety, dobrý, a byl to strašný randál. A viděl jsem, Houpací koně fungujou. A pak jsme při nějaký Kampostele tenkrát, jak jsme se snažili brát ty kapely z Ústí, tak jsme se potkali nějak, že jsme jim dali místo. Tenkrát člověče Houpací koně hráli před Hypnotix. To bylo takhle jako debilně, úplně jako nedramaticky, nedramaturgicky poskládaný. Ale myslím si, že jsme si pak hrozně sedli jako díky Mumy, že se tam podařilo nahrát jejich jako takovou tu zásadní desku, že jo, ten Everest. Mm. A ty lidi dneška promiň, že tě opravím, ale v Mumii se točil Hotel Palace. Everest se točil. Ježišmarja, máš pravdu. Everest se točil až potom v tajném studiu. Jasně, tenkrát se měl Everest točit, ale protože no, měl se točit v Mumii, ale díky tomu, jo, že se akorát rekonstruovala Mumie, tak se kluci s Bramburkem sebrali a jeli do Krásňáku. Tam taky zjistili, že to nejde.
No a pak si vlastně našli tajný studio, že jo? No, máš pravdu. Everest byl v tajném studiu, to byl první takový ten trademark z tajného studia. Jo, ale, jo, hotel, ale Hotel Palace byl právě natočený v Mumii a jo. Je tím barem hodně nasáklá deska. No tenkrát vlastně měli štěstí, že neměli moc času, takže se to jako dělalo a točilo tam v tom kině přes nějaký, jakože přes přes letní prázdniny. Bylo tam strašný vedro. A myslím, že to byla první deska, kterou s nima dělal jako Honza Bramburek, producent, a ještě Ondra Švandrlík jako producent. Tady ty dva kluci u toho byli. Vlastně Honza tam původně byl jenom jakoby po zvukový stránce, měl to pokud Ondra, co vím já. A pak se to vlastně rozrostlo takhle. Jo. No a pak se tam dělalo, že jo, třeba křty nových desek, a když se právě vydal Everest, tak samozřejmě nahrával se, jak si říkal, dobře v tom tajném studiu, ale celý takový to dění kolem toho, ty první jako prodeje těch desek a takový to kecání a to pouštění, to bylo právě jako Mumii, no. Já si pamatuju právě, když ten večer by měl přijít Everest. Jakože já jsem chodil celý večer do Mumie, asi třikrát znovu a ptal jsem se, už to přišlo? Jo, a pak ještě někdy o půlnoci a nesl jsem pak kámošovi druhý den vinyl do školy. Já jsme tenkrát tím žili, to byla hezká doba. To nějak, přesně ta scéna tam byla taková jako pěkně spojená. Lidi si pomáhali, měli se rádi. Jako záleželi jim na společných věcech. V politice ještě nebylo žádný velký nebezpečí. Ty jsi byl vlastně oficiálně pátý člen kapely. Ale jako, to zase byla taková hra. No ale hra taková, že když jsem tě poznal, tak jsem si myslel, že jsi klávesa a koupacích koní. No. Ne, já jsem nikdy na nic nehrál. Ale protože to byla taková hra na kapelu a na booking a na management, tak aby to bylo takový jako snadno, aby se to asi vysvětlovalo, co tam dělám, tak říkali, že jsem pátým členem kapely. Jak ti to nabídli, aby jsi se stal vlastně součástí týmu? To vyplynulo podle mě z týmu mě, že se podařilo třeba tenkrát jako nějak bukovat ty koncerty do Mumie a myslím si, že to byl takový skok, proč když jezdí kapely do Mumie, proč bych jako z pozice nějakého jako provozáka, majitele baru nebyl schopen kapele z Ústí zařídit nějaký koncerty jako mimo Ústí. No a on se to nějak dařilo, protože měli byla skvělá kapela, viď? Měli dobrý desky a relativně skromná kapela, která tenkrát neměla ambici hrát jako za desítky tisíc korun, ale zaplatit si prostě cesták a prodat nějaký merch a aby měli na benzín a na studio a na nový kytary třeba. No, nějak se to sedlo, nějak se ty lidi potkali a ta situace a myslím si, že tenkrát třeba i ty koně jako nějak koexistovaly společně s Mumií a s tou ústeckou scénou a s těma lidma, co tam byly. Jaký byl pro tebe vlastně ten přerod z toho teda bukovat kapely k sobě do baru a naopak schánět koncerty zvenku? Ale já jsem tak jako tušil, co to pro klub znamená, když platí kapelu, že jo, že tak to bylo to samý Mumii, že jo. Kapela přijede a od té doby se o ní staráš a až když odjíždí, tak jí zamáváš. Jo? Takže bylo mi jasný, že ty kluby musí sehnat diváky, nebo třeba jsem věděl, jo, ale tamhle ty to dělají jako ve spolupráci tamhle s těma, pojďme je trošku podojit, jo. Ale většinou to bylo tak, že jsem věděl, co to obnáší přímou kapelou u sebe v klubu. Takže jsem... Pomohlo ti to teda v domluvání těch podmínek? Jo, 100%, to je jasný. To, bylo to daleko snažší, když víš, co musí ten klub udělat pro to, aby měl dobrý koncert. Jo? Takže tak nějak proto ty koně nikdy nehráli za desítky tisíc korun, ale hráli v každém druhém klubu v republice, protože to tenkrát chtěli a bylo to součást té kapelní filozofie. No. Přijetě, že dneska ještě může kapela hrát v každém druhém klubu v republice? Já si myslím, že to je dneska daleko těžší, než to bývávalo. Jo? Je to těžší v tom, že myslím si, že ty kapely i začínající už nejsou ochotní hrát jako za pár piv, protože už mají takovou nějakou představu o tom, co všechno jako do toho investovali, aby mohli hrát, udělali třeba dobrou desku. Podle mě taky klubů čím dál tím jako míní na to hraní. Myslím si, že chodí i míní lidí, že už to taky jako míní lidí zajímá, že celkově to... Mám takový dojem, že to trošku jako ochablo, no.
Že už to není taková sranda, jako to bývávalo třeba před těma 10 lety. Čím to? Ale to je úplně stejný důvod, jako proč třeba lidi nechodí do kina teďka momentálně. Mají jinou zábavu. Baví se jinak, baví se jinde. Myslím, že to je jako jednoduchý. Taky ještě vlastně věc u hopacích koní, který jsem vlastně zjistil díky tomu, nebo co byla vidět právě tím, jak říkáš, že jsi byl jakoby pátý člen, nebyl jsi pátý člen, tak vlastně jednu dobu těch členů byly ještě další dva, Lukáš Franc, Honza Mraburek. Přijde mi, že jste trochu ukázali, jak je vlastně důležitý pro tu kapelu mít tým. Ale bylo to tak přesně, jak ty říkáš, ten tým, který tenkrát byla taková nálada, a třeba u toho Everestu jsme měli všichni dojem, že ten Everest je tak dobrý, protože měl skvělý obal, skvělý zvuk, nějak se podařilo jako udělat merch a celý to fungovalo takovým jako tomu kolektivu, jo. A že možná tenkrát byla taková jako hezká nálada v té kapele, že vlastně jako i autor vizuálu a grafik a producent byli prostě chápaný a braný jako členové kapely, jo. Čím to tu kapelu změnilo? Takovéhle rozhodnutí, jakoby jít fakt do cesty toho týmu. Jaký to změnilo, nebo proč to tak bylo? Jaký to změnilo třeba? Jakože, co se díky tomu stalo jinak, než by třeba ve 4 lidech? Já myslím, že tam byla taková jako větší zodpovědnost k tomu všemu. Že už to... Už si ta kapela jako netroufla říct, hele, dneska na koncert nepojedem. Jako větší vážnost, větší zodpovědnost a možná i takový větší profesionalita, bych řekl, jako od té kapely směrem ven. Ty jsi říkal, že jsi nikdy nehrál na nic. Na flétnu jako kluk, na trubku. Ale já vím, nemáme po 3 koncertech, že jsi s hopacíma koňma na pódiu stál. A to bylo, protože jsem byl 5. člen, nehrající člen kapely a já jsem nehrál. Jako já jsem měl kytaru v ruce, neměl jsem ji zapojenou a to bylo v takový jako euforii. Kolikrát jsi to udělal? Já vím o 3 případech, ale předpokládám, že jich bude víc. Já myslím, že 2x to bylo v Lucena Music Baru v Praze, vždycky jako na jednu písničku, ale jednou se mi fakt povedlo. A to bylo v Doubici ve Fabrice odehrát normálně celý koncert na vypnutou kytaru. A tenkrát člověče, tehdejší takový ten šéfík toho podniku tam, Martin Šmarc, ten přišel za Jirkou Imlaufem a říká mu, Jirko, ty 3 kytary, to je taková paráda, člověče. A ty jsi ještě říkal, jako přidejte, neslyším, chci jít do odposlechu. No, to je takový to rock'n'rollový klišé, viď, klasický, prostě můžeš mi to dát trošku víc do odposlechu, já se neslyším. Překvapilo tě, když hopací koně skončili? No, tam ta nálada nebyla dlouhá, teda nebyla dobrá dlouho. Spíš jsem to očekával, tam bylo jako hodně signálů a takových věcí, které v té kapele nebyly úplně jako v optimální formě. Že jsem si říkal, kdy to přijde, dneska, zítra, pozejtří, po pozejtří to přišlo. Jak jsi prožíval ten konec? No, bylo líto kluků, viď? Jako já jsem přece jenom nebyl tak úplně v tom leta letoucí zažraný a neměl jsem ten život, tu životní energii poháněnou tím hraním na koncertech, ale myslím si, že třeba jako Honza Strnat s Jirkou Imlaufem, že to pro ně musel být jako úplně skok z jiného světa do druhého, že ty byli fakt zvyklí jezdit 4x, 5x za měsíc, jako drcat někde dodávkou. Samozřejmě Míla Kolenatej, Pavel Nepivoda, Martin taky, ale zrovna jako speciálně si myslím, že pro Honzu s Jirkou to musel být jako skok. To by byly vlastně zakládací členové, že jo? No, myslím si, že Honza úplně ne, ale byl tam jako třeba jako... Ze začátku nebyli tam fakt. A koně, jak jsem říkal před chvílí, jak byli zvyklí hrát v každý díře a furt, tak oni toho měli jako naježděnýho hodně, no. A myslím, že třeba jako velkou mírou celý tady to rozhodnutí, nebo tady ten stav už zapříčinil ten covid, kdy se nikam nejezdilo a kluci spolu nemluvili. A najednou vypadli z toho proudu, z toho stereotypu kapely, rockový kapely na turné. To jsme taky slyšeli, že vlastně covid půlku kapel zachránil a půlku jako... Hele, půlka lidí fakt jako dělala svý nejlepší desky a do dneška z toho jako těžej. Ale pak zase spousta kapel, který byli zvyklí trávit ten čas v dodávkách a na koncertech a kecat, aby k sobě v té dodávce blízko najednou
to skončilo a zjistili, jako, že spolu nejsou schopní už nějak komunikovat, že jim se přetrhla niť a myslím, že to byl největší průser jako koní, tohleto. To nepotkávání se, neježdění na koncerty. Po konci Mumie, což byl vlastně rok 2015, teď aha, ještě aha, trošku aha. To chronologicky do souvislostí, tak nevím, jestli to bylo přímo ze dveří do dveří, ale krátce po konci si začal vlastně pracovat v činoherním studiu. Já jsem z Mumie odcházel v půlce května a fakt jsem nevěděl, co bude. A nikdy v půlce července se mi ozvala kámoška, která v té době pracovala v činohráku, jestli bych nechtěl zkusit, že ho zkoušejí děti ze stanice ZOO, že mají novou příspěvkovku a že nemají nikoho na propagaci a na PR a já bych se jako, abych se o to postaral. Takže od roku 2015 jsem jako v činohráku, nebylo to plánovaný, já jsem nevěděl vůbec, co bude jako. S čím jsi do toho šel? Já vůbec se netušil. Já jsem si vždycky činohráku vážil. Už od malička jsem věděl, že naši jako tam chodili a bylo to takový ten součást toho kulturního života v Ústí. Měli jsme vždycky nějakou jako PF-ko od činohráku, že jsem to znal. Se školou jsme tam byli xkrát, byl jsem tam xkrát i sám, ale nebyl jsem nějaký fanatický divák, fanoušek. Spíš jsem byl ten z toho druhého břehu, z té Mumie. No, ale vůbec jsem to jako netušil, tohleto. Samozřejmě jsem sledoval ty průsery v tom roce 2014. No a najednou mi přišla taková nabídka. Jsem si fakt jako musím říct, že jsem z toho jako vážil, že to pro mě bylo taky, jo, tak to zkusíme, co to bude v divadle, no. Byl to hodně velký přerod, nebo velká změna Mumie, činoherní studio. Je to, že jsi vlastně byl víc jako provozní barman a produční. Tam vlastně, jsem úplně jako odpad z toho nočního života a hlavně já jsem tam nebyl ten umělecký šéf, že jo, víceméně jsem si žil v Mumii, že jsem si dělal tu dramaturgii těch měsíčních programů a najednou jsem přišel do činohráku a byl jsem ten servisák, že jsem tam plnil pokyny a motal jsem se jako mezi hercema a mezi dramaturgem a mezi ekonomem, ředitelem a uměleckým šéfem. Takže tam to bylo úplně něco jiného, ale stejně na tom bylo dobrá věc, že jsem zase potkával zase sympatický lidi. Jo. Jak tě vzali mezi sebe? Neříkali si, jako to je ten z Mumie? Hele, myslím si, že v začátku byli jaký opatrný, ale si čekali, že třeba jako tam nějak budu jako něco měnit k obrazu svýmu, ale já zase jsem takovej, že tam jsem měl k tomu takový jako respekt a hlavně herci jsou herci, viď? To je tam, ty seš tam ty pro ty herce, že jo? Takže já jsem si tak nějak jako v vozovkách vážil a nějak jsem nevyskakoval a ta komunikace s nima vždycky byla dobrá. Já jsem tam zažil takový ty šéfíky jako Honzu Jankovskýho, poprvé, když jsem tam přišel, jo? Achaba Heidlera, pak tam bylo spousta mladých herců, který tenkrát jako hráli děti ze stanice ZOO. Bylo fajn, do dneška to tam je super, tady jako strašně dobrý bylo v Mumii, že jsem komunikoval se sympatiákama a v tom divadle to taky, no. Co vlastně, teď je to vlastně 9 let, co v té pozici seš, co vlastně máš na starost? Protože ty patříš těm lidem, kteří nejsou vidět na první dobrou. No, to je takový ten servis, to je kluk z kanclu, je to od nějaký pravidelný propagace, nahánění lidí, servis propagace kolem premiér, výlep plakátů, roznos letáků, zajišťování komunikace s novinářema, nahánění lidí do divadla, focení, zprostředkovávání novinářům tiskové zprávy. Já bych to jako shrnul, že mám za úkol, aby to divadlo dobře vypadalo a chodili tam lidi. Co tě na to nejvíc baví? Ty lidi. To je taková jako největší satisfakce. Baví mě plný dům, když je. To je dobrý, jako když si sedne dobrý divadlo a plno lidí. Častokrát se stane, že je dobrý divadlo, ale lidi nebaví. Plný dům a dobrý divadlo, to je úplně super. Máš oblíbenou inscenaci z tohoto období, kdy vlastně v činoherním studiu jsi? Mě hrozně bavil. Teďka strašně mě baví nejvíc, jako co teďka nevím, nikomu nechci jako říkat, že je ty jeho věci nebaví, ale baví mě Peer Gynt. To je pro mě činohrák zosobnění toho, kdybych měl někomu říct, pojď se pojádat do činohráku a měl bych vybrat jednu hru, tak je to Peer Gynt dneska.
Není tajemstvím, ale to ještě přeskočíme. Ještě se ti vlastně potřebuji zeptat na jednu věc, kterou jsem nevěděl. Jo. A zjistil jsem to úplně náhodou. Ty hraješ v jedné hře. Hrál jsem. No, teda respektive, teď měla Dernieru. Má Dernieru, já jsem to ještě stihl, protože jsem fakt nevěděl, že v tom jako seš. A najednou začalo představení a přiběhl agent Cooney. Inspektor Cooney. Inspektor Cooney. Jo, to je taková roztomilá věc. Režíroval David Chiktáns. Je to divadelní adaptace Keure Zmekyho filmu Najela jsem si vraha a já tam vystupuju, víceméně tam hraju sám sebe. A já jen nutno jako říct divákům a posluchačům, že tam hraje ještě asi 35 neherců. Jo? Že já celý jsem barák. No, víceméně celý barák. A je to postavený... Včetně paní uklízečky, jestli jsem dobře viděl. To je paní Vrátná. Paní Vrátná. Paní Vrátná, ano. Hrajou tam kulisáci, já prostě takový nějaký jako týpek z kanclu. Hráli jsme to 3 roky a letos to mělo Dernieru. Bavilo tě to? Já jsem byl strašně nervózní u toho. Když už jako musím říct, že to byl jako hezký zážitek, možná ani hezký, ne, spíš jako zajímavý. Zažil jsem to, ale už to nechci nikdy. Jako, kdybych měl říct, jestli chci hrát nebo nechci hrát, tak ne. Jsem strašně nervózní. A to jsem neměl žádný text vůbec. To je minimum. Ale spoustu jako pohybového hraní a spoustu jako grimas jsem tam jako zaznamenal. To jsem se snažil, ale to musím říct. Byl jsem na Derniéře nebo den před Derniérou? Byl jsem den před Derniérou. Derniéru jsem se škrabil možná ještě víc. Jaký to pro tebe bylo stoupit na ty prkna a zkoušet tam s hercema? Já jsem to fakt měl víceméně na tom tělocviku postavený, jo, a na nějaký spolupráci s muzikou, že jsem věděl, že zazní tenhle tón nebo tato část skladby, já mám někam vyskočit, a pak tam někdo cinkne, já se mám otočit. Neměl jsem tam žádný repliky. Jo. Dostal jsi nějaký jako pokyny? Jakože tady víc, tady míní. No, David, když to režíroval David Chiktáns, tak on mě spíš trošku jako mírnil. Já tam hraju opilýho a třeba byly chvíle, kdy jsem se motal moc a David mi říká, hele, méně, nikdy více, jo. A když se podíváš na Keure Zmekyho filmy, tak ty lidi víceméně nehrajou. Jsou takový kamenný, jo, není na nich vidět ty emoce a to bylo takový to, co jsem měl jako já hrát, taky od toho prostě neskoušet být herec. Nesnažit se jako dělat nějakého toho vetchýho na jevišti, jo, nebo prachaře, nebo tak jako no, nehrát. Ta věc, kterou jsem nakous, je, že ty jsi oznámil, nevím ještě jak moc veřejně, neveřejně, že budeš končit. Ale já se tam nepasuju jako do nějakého člověka. Já jsem prostě říkal, hele, dávám výpověď, jo, že zase přesně jak s tou Střekovskou mumí, nebo jako s tou mumí, s tím barem, s tím kinem, jsem najednou zjistil, jako, že bych měl zase dělat něco jiného, no. Že by měl tu moje místo převzít někdo jiný. A už víš, co budeš dělat? Já nevím. Já jsem to nevěděl ani, když jsem končil Mumii. Takže zase do neznáma. No. Potkalo mě Červený studio a jsem zrovna, co mě potká teď. No. Já si pamatuju, když se tě můj kamarád Štěpán, který o tímto zdravím, ptal na festival Hradeckých slunovrat, kdy se otevře znova Mumie. Pamatuješ, co jsi řekl? Ne. Zadíval jsi se do dálky a řekl si 2032 v Jižní Americe. Teda v Jižní Africe, v jaru. To se možná může stát, ale za jak dlouho to je? No, 8 let ještě, 6-8 let. Myslím, já jsem se snažil dohledat ten letopočet, protože Jirka Jimov to tehdy psal v poznámce na Facebooku. Ale poznámky na Facebooku jsou smazaný. Teda jako, že celý ten, než by někdo smazal cíleně, ale ta funkce už tam na té stránce není. Takže pokud to Jirka nemá někde jako zapsaný, tak je to nedohledatelný. Ale já si pamatuju, že to bylo nějaký 2030 něco, no. V jaru. To mi to napadlo, toho tenkrát, netuším. Taky si to ještě nestane, já jsem si chtěl zeptat. A občas tam takový jako svrbění mívám, jo. Ale pak si vzpomenu, kolik mi je. A co všecko to jako obnášelo, že to fakt bylo jako časožrout. A spíš bych teďka jako se viděl někde, já nevím, já to přeženu, jo. Ale mě by třeba bavilo jako někde sekat trávník v nějakém parku. Takže klub se zahradu. Vůbec jako jen tak prostě přijít ráno v 8 do práce a ve 3, ve 4 jít z práce a doma si číst knížku a jít do kina a ráno zase sekat trávníky, no. Posekáš, je to pěkný, že jo, a za týden můžeš sekat zas. Takže ty, ale nevím, co by dělal v zimě, ale odklízel sní. Který nepadá. V listí taky je dobrý hrabat, to je taky dobrý, to se taky furt. Nebo odfoukávat ještě, že jo. To je moc rychlý. Jasně.
Tak jo, tak já doufám, že ti vyjde, ať budeš chtít cokoliv, a děkuji, že jsi přišel. Já pořád ti děkuji za pozvání a za hezký rozhovor s tebou. Děkuji. Děkuji. A uvidíme se zase na podzim. Děkuji, že jste koukali. Normálně to neříkám, řeknu to poprvé. Odebírejte nás na Spotify i na YouTube, ať vám neutočou žádné díly. A sledujte Instagramy a Facebooky Knihovny Ústeckého kraje i Scény Úsek. Díky. Je to se hezky.